Taktická kapesní svítilna Fénix TK05R nabízí výkon 1000 lumenů a vynikající dosvit až 450 metrů. Svítilna je napájena Lion akumulátorem typu 18350 o kapacitě 1100 mAh, který se nabíjí ve svítilně přes USB-C konektor ukrytý pod gumovou krytkou. Proti němu je umístěný indikátor nabití. TK05R disponuje 4 režimy výkonu: 30, 350 a 1000 lumenů stálého bílého světla a stroboskopem s proměnlivou frekvencí o síle 1000 lumenů. V nejvyšším režimu vydrží svítit 0,8 hodiny, v nejnižším 14,5 hodiny. Svítilna se zapíná a vypíná větším taktickým tlačítkem. Pro okamžitou aktivaci ho namáčkněte. Stiskem menšího zadního tlačítka se přepíná mezi režimy výkonu. Pro přepnutí do stroboskopu podržte menší tlačítko zhruba půl vteřiny. Pro zapnutí přímo do stroboskopu menší tlačítko stiskněte a držte. Celková konstrukce svítilny nabízí vysokou nárazůzdornost a samozřejmostí je plná pracho- a vodotěsnost podle IP68 až do hloubky 2 metrů. Svítilna je kompatibilní s celou řadou příslušenství, červeným a bílým dopravním kuželem, popruhem pro uchycení na přilbu i držákem na kolo. TK05R nabízí velice kompaktní rozměry a dlouhý dosvit, takže ji jako kapesní taktickou svítilnu ocení profesionálové a další nároční uživatelé. Zajímají vás i jiné kompaktní taktické a EDC svítilny? Podívejte se na Fénix PD32R nebo Fénix PD25R.